Do zahájení Global Champions League v Mexico City zbývají pouhé hodiny a tak jsme si pozvali k mikrofonu Aleše Opatrného, aby jsme se zeptali na podrobnosti k celé této lize. Nejprve na úvod se zeptám, jaká byla cesta do Mexika? Tak cesta byla docela dlouhá, ale zvládli jsme ji dobře. Moje koně vypadají ve skvělé formě, teď jsme si je mohli pojezdit tady přímo na závodním kolbišti a jsou pěkně živí a doufám, že jim to vydrží celý dva týdny. Pojďme si představit celý tým Berlin Lions. Tak v Berlin Lions v něm startuje Anna Kellnerová, já, Gerko Schröder, Max Kiener a Cindy van der Straten a Jessica Kerten je šéfka celého týmu a ta bude vždycky rozhodovat, kdo kde bude startovat a kdo bude vždy na každém kole v týmu. Komu můžeme držet palce tady v Mexiku? Tak tady v Mexiku bude na startu Anna Kellnerová a Max Kiener v týmové soutěži. Já budu skákat jako jednotlivec a ten stejné složení by mělo být i v Miami. Kteří koně přicestovali z Czech Equestrian týmu do Mexico City? Tak já jsem přivez VDL Fakir a Balgulero a Anička přivezla Giliandra a Kalkuta. A Max bude startovat s kterými koňmi? Tak ty přesně teď z hlavy nevím, jak se jmenujou, ale s tím jedním měl Max v zimní sezóně skvělou formu, kdy se umisťoval ve velkých cenách i ve světovém poháru, vždy v předních místech, takže si myslím, že tým je velmi dobře složený. Sezona Global Champions League je na samém začátku. Pojďme divákům přiblížit vůbec, jak to celé všechno bude probíhat. Tak Global Champions Tour se skládá vlastně z 15 kol po celém světě a doufám, že budeme moc super reprezentovat Českou republiku a náš Czech Equestrian tým. Na to se moc těším a doufám, že pobavíme a uděláme radost i divákům a majitelům celého Czech Equestrian týmu. V týmu mohou vždy na každém kole startovat pouze dva jezdci. Podle čeho se vybírají a jakou formou budou právě sbírat body pro celý tým? Tak jak už jsem říkal, o tom vždycky bude rozhodovat Jessica Kerten. Sezona je opravdu dlouhá, my musíme doufat taky, že všechny koně vydrží zdraví. A samozřejmě se nedá teď říct, kdo kde bude přesně startovat, protože vždycky se to bude brát podle momentální formy a na to je Jessica dostatečný profík, aby vždycky zvolila ten správný tým. Global Champions League má vždy dvě kola, ale pak celé závody vrcholí velkou cenou. Jaký je systém kvalifikace právě do toho hlavního závodu jednotlivců? Tak velká cena je vždycky v sobotu, kde vlastně v prvním kole může startovat 60 koní a z těch 60 nejlepších 25 postupuje do druhého kola. Žádní jezdci nejsou předkvalifikovaní a dá se říct, že je stejný počet parkourů, jako to bylo v minulém roce. Jediným s tím rozdílem, že vlastně v sobotu si jezdec ještě může do druhého kola vždy vzít třeba i druhého koně. Ale to se uvidí, jak vždycky bude kuň skákat v prvním kole a jak už jsem zmiňoval, hlavně je to o tom prvním kole, aby se ten jezdec probojoval mezi těch 25 nejlepších a druhé kolo vlastně začíná pro všechny jezdce s nulou, což dřív nebývalo. Jste zmínili, že vás v týmové soutěži neuvidíme, v kterých soutěžích teda budete vy startovat tady v Mexico City? Tak dá se říct, že zítra začíná první soutěž 145 dvoufázové, to bude startovat Balgulero, potom je soutěž 150 z rozeskakování, to bude startovat Fakir a Fakir by měl vystartovat vlastně i v neděli v té velké ceně, kde budu doufat, že bude ve skvělé formě a dostanu se do toho finále proti 25 nejlepších. Jak se vlastně připravovali koně na tyto velké závody a na dlouhou cestu z České republiky? Tak díky tomu, že jsme to už vlastně věděli od minulého roku, tak jsme to přizpůsobili. Koně jsme nechali skákat, dá se říct, jenom menší závody a teď mají vlastně takovou první zkoušku a doufám, že se nám ta příprava povedla a dokážeme tady udělat ty nejlepší výsledky. Dají se koně připravit na tu dlouhou cestu letadlem?
Tak určitě, tak s veterinářem jsme to trošku probírali dopředu. Myslím si, že všechny koně už dřív lítali, takže byli na to trošku zvyklí. Dobrý bylo, že sem letěli docela v předstihu a myslím si, že naše všechny čtyři koně nebo i Maxovo koně, jak jsem se bavil s Maxem i s Aničkou, tak spíš, že musíme jezdit trošku víc, protože jsou až moc nabitý, než, dá se říct skoro víc, než když jsme doma na závodech. Jak tedy vypadá takový aklimatizační program koní před tím, než vůbec poprvé odstartují při takovýchto závodech? Tak samozřejmě je to tady trošku rozdíl, protože jsme o 7 hodin zpátky než v Čechách, tak si myslím, že jak pro nás, tak pro koně ty první 2-3 dny jsou takový trošku složitější, ale dneska jsem koně jezdil ráno, teď odpoledne znova a myslím si, že koně už se dobře zaklimatizovali i my jezdci. Po Global Champions League tady v Mexico City se všichni přesouvají na Miami Beach. Jak to bude náročný přesun a jak to bude všechno probíhat? Tak let trvá pouze 3 hodiny, tak si nemyslím, že by jak pro nás, tak pro koně to mělo nějaký dopad, takže to už je jenom taková krátká cesta. Na jak dlouho dopředu máte stanoveno, který jezdec s kterými koňmi pojede na jednotlivé díly Global Champions League? Tak u mě by se to mělo točit vždy okolo koních Balguléro a Fakír, takže doufám, že se nic nestane, nic se nepřihodí. A minulý týden nebo předminulý týden jsem vlastně s Jessicou probíral, jaký bude další plán a já bych se měl ukázat na dalším kole v Madridu. A další kola už jsou nějak rozdělena? Zatím vím pouze s Madridem a uvidíme, jak pak koně se budou vyvíjet dál, ale pravděpodobně v Hamburku, což je týden hned po Madridu, by měla startovat Anička, Max a myslím si, že Gerko. Pro český tým Berlin Lions, nebo vlastně mezinárodní tým, je to velká premiéra. S jakými cíli vstupuje do celé série? Tak samozřejmě naskočit do takovýchhle první ligy není jednoduchý a doufám, že se s tím dobře popereme a ukážeme velmi dobré výsledky a by bylo hezké se při nějakém kole a v tom týmu i dostat do nějakých těch předních příček a s tím do toho vlastně všichni jdeme. S jakými výsledky vy osobně budete spokojen tady v Mexiku? Tak budu spokojen samozřejmě, když se mi povede. Můj velký cíl a přání je, kdyby se mi povedlo v sobotu dostat do toho druhého kola, ale dá se říct, že všechny skákání, co tady jsou hodně vysoko, co se týče bodů do světového žebříčku, takže člověk tady nemůže vynechat žádný skákání a myslím si, že i kdyby se nepovedla velká cena a povedly se nějaký jiný skákání, tak to je furt mnohem víc, než když jsme někde na nějakých 3 hvězdových CSI. Tak my samozřejmě budeme držet palce, ať to všechno klapne. Moc krát děkuju, budeme se snažit.